zase jsem usnula. To jsou věci usnout při pletení. Celý den jsem se cítila unavená. Unavil mě ten Řím. Dvakrát denně v bazilice svatého Petra. Ráno a večer. Kleknout si, to je pro mě problém. Co pak kleknout? Ale vstát. Jenže co se dalo dělat? Zas chodím do kostela. Tak pro jistotu. Možná, že na té druhé straně přece jen něco je. Ale myslím, že není. Ale když ano, bude to příjemné překvapení. Všechny obrazy sundali, všechny odvezli. Nevím, jak se dostali do bytu. Asi jsem pustil ten můj hrozný advokát. Jak mohli být synovci Gertrudy Steinové tak podlí? Děti jejího bratra mají stejné příjmení. Že jsem taky ty obrazy nedala pojistit. Nedodržela jsem jednu z podmínek Gertrudiny závěti. No dobře. Mě tak moc neublížili. Já znám každý ten obraz nazpaměť. Tady visel Picassův mladý akrobat s míčem. Tady portrét paní Matisové. Tady Sezanova krajina. Já si nikomu nestěžuju. Já jsem hrdá Polka. Nejsem vlastně tak moc hrdá. A nejsem tak moc Polka. Jenom z jedné třetiny. Všichni mý předkové měli příjmení Toklas. Když jsem se zeptala tatínka, jestli to je jméno pravé nebo vymyšlené. Strašně se rozčilil. Toklas je dobré polské příjmení, řekl. A Alice, tedy Alicia, je dobré polské jméno. No, nevím. Ze všech veršů, které Gertruda pro mě, které o mě napsala, mám nejradši ten zápis jednoho našeho hloupého rozhovoru. Nechci nikoho vidět, ale já ano. Tak prosím, jen se dívej. Nechápu, co je to elektřina, ale já ano. Nevím, z čeho vzniká krupobytí, ale já ano. Souhlasíš se mnou? Souhlasím s tebou. Souhlasíš se mnou vždycky? Vždycky s tebou souhlasím. A tak dále, a tak dále. Je to hrozně dlouhé. Psala hodně. Psala pořád. A já jsem všechno dělala za ní. Psala pořád. Ale jinak nedělala nic, leda hovořila s lidmi, chodila na procházky se psem. Neumím se starat o domácnost, říkala. Hrozně mi to jde na nervy. Umím řídit auto, ale couvat neumím. Zpátečka jí taky šla na nervy. Ráda chodím na procházky, říkala. Ráda si cestou popovídám s lidmi a ráda píšu. Kromě toho ráda jím. Dobře a hodně. A to je všechno. Všechno ostatní mi jde na nervy. Fakt? Všechno ostatní šlo na nervy. Byla génius. Jeden ze tří géniů, které jsem poznala. Génius musí umět jenom jednu věc. Být. Sedět. Nic nedělat. Být. A ona byla. Někteří Gertrudiny přátelé se o mě vyjadřovali, ta malá přítelkyně Gertrudy Steinové. Ale mě to neuráželo. Hlavně, že jsem byla její přítelkyně, člověk jí nejbližší. Dávala se mi to, co nejvíc potřebovala. Lásku, obdiv, souhlas. A co se tam těch týče, věděla jsem svoje. Stačilo mi podívat se na člověka. Stačilo. Hned jsem věděla, jestli je opravdový nebo falešný.
a třikrát jsem narazila na lidi geniální. Jenom třikrát, aspoň třikrát. Taky to nebyla moje zásluha, že jsem to okamžitě na nich poznala. Když jsem se s géniem ocitla tváří v tvář, vždycky ve mně něco zazvonilo. Normálně zazvonilo jako zvonek u dveří. Stalo se mi to poprvé, když jsem poznala Gertrudu. A potom ještě dvakrát. Jednou, když jsem uviděla Picassa, a potom ještě, když jsem uviděla Alfreda Whiteheada. Nikdo nevěděl, že Alfred Whitehead, ten anglický profesor matematiky, je génius. A nikdo to neví dodnes. Jenom já. Protože při Whiteheadovi mi to zazvonilo úplně stejně, jako při Picassovi a Gertrude. Já myslím, že kdyby lidi líp naslouchali tomu, co se v nich děje, taky by sem tam slyšeli nějaké to zazvonění. Ale kdo má na tohle čas a trpělivost? Žili jsme spolu 40 let, společně pod jednou střechou. Než jsem se já přistěhovala do Rue de Fleury, bydlela tu Gertruda se svým bratrem Lém. Pracovala, chci říct, že psala, sbírala obrazy. Ale teprve, až jsem se já přistěhovala a Leo odstěhoval, začala doopravdy psát a sbírat. Sbírat obrazy a lidi. Lidi a obrazy. Leo mě nenáviděl od samého začátku. Žárlil na mě. Potom říkal, že prý jsem ho vyhnala. Ale to není pravda, šel sám. Měl vztek, že lidé stále častěji přicházejí za Gertrudou a ne za ním. A nebylo divu, byl to nudný patron a mluvka. Nikoho nepustil ke slovu. Je to sice legrační, ale první Picassův obraz nekoupila Gertruda. Ale Leo šel jednou sám do města, zastavil se u Sagota, v Riela Fit. Sagota měl kavárničku, byl povoláním klaun, ale strašně rád obchodoval obrazy úplně neznámých španělských malířů. Ti u něj vysedávali, pili víno, kávu, jedli chlebíčky a potom platili útratu svými obrazy. Nevím, jak ho Sago přemluvil, aby koupil za pár floků. Obraz v modrém tónu představoval akrobata, ženu, dítě a opici. Když Gertruda ten obraz uviděla, ušklíbla se, ale ne zas nijak moc, a projevila ochotu jít se druhý den do té klaunovy kavárničky podívat na jiný obraz toho Pabla Picassa, co namaloval ženu, akrobata, opici a dítě v modrém. Ten jiný obraz představoval nahou hubenou holčičku s košíkem kvítí. Tady visel v tomhle pokoji. Gertrudě se ta nahatá holčička moc nelíbila. Hlava by ušla, ale ty nohy jsou odporné. Jako opičí, řekla. Gertruda neměla ráda hubené ženské. O tom bych něco věděla. Vždycky mi říkala, abych hodně jedla. Ona jedla strašně ráda. Na jedno posezení dokázala sníst kilo rozbífu. Ale tyž jako kočka, říkala mi. Pokyvovala hlavou nad obrazem té hubené holčičky a říkala, že ta hlava docela ujde. Sako se jí nabídl, že tomu dítěti usekne hlavu a přenechá jí Gertrudě za pakatel. Za chvíli vyšel z kuchyně mladý pomenší mladík s nesmírně bystrýma černýma očima a zeptal se Sagota, kdo je ta dáma. Požádej jí, aby mi seděla modelem pro portrét, řekl. Nevím, jestli rozuměl tomu, co Gertruda předtím říkala. Čert ví, takový mazaný Španěl, třeba jí chtěl vyprovokovat, aby obraz koupila. Gertruda se ani chvilku nerozmýšlela a hned řekla, že je ochotná mu sedět modelem, ale obraz že nekoupí.
Potom se vrátili domů a několik hodin na sebe nepromluvili. Ale Leo se vrátil k Sagotovi a dostal tu nahatou holčičku skoro zadarmo. I s těma nohama. Teď jsem se dozvěděla, že je to nejcennější Picassův obraz. Leo ten obraz koupil v roce, myslím, 1905. Gertrudě bylo tenkrát 31 a Picassovi 24. Picasso neměl tehdy potuchy, kdo to je. Věděl jenom, že je to Američanka. Nebyla tenkrát ještě tak slavná, nebyla legendou. Ti dva byli na první pohled fascinováni jeden druhým tím, jak vypadali. Gertruda Steinová potom napsala, ale to bylo daleko později, že Pablo vypadal jako hezký čistič bot. Ona byla poměrně malá, zavalitá, tlustá. Ona byla strašně tlustá. Vážila skoro 90 kilo. To je fakt. To bylo hodně. I když tenkrát směly mít ženy tělo, teda boky, břicho, poprsí. Gertruda neuznávala rtěnku, pudr, vysoké podpatky, šperky. Vlasy nosila stažené do uzlu na temeni hlavy. Tak jako ona, nechodila v Paříži žádná jiná žena. Žádná jiná by se byla neodvážila chodit ve volných šatech z tlustého proužkovaného sametu. Když šla do města, převázala si je v pase těžkou šňůrou a bylo to. A kupula si sandály z dílny od Raymonda Duncana, bratra té tanečnice Izadory, co milovala Jesenina a potom zahynula při takové podivné nehodě. Já jsem sandály nikdy nenosila. Mám strašně ráda hezké střevíčky. No a mám ještě docela pěkné ty. Člověku vydrží nejdéle, ale co z toho? Já jsem hrozně ráda široké sukně, blůzky z volánky, hezké pásky s barevnými sponami a hlavně klobouky. Velikánské klobouky zdobené květinami a péry. Já jsem jich měla celou sbírku. Takže jsem vlastně taky něco sbírala. Včera mi volal spisovatel Thornton Wilder. Přijde zítra na oběd. Už se ke mně chodí spousty lidí, vždycky v souvislosti s Gertrudou, i když už je tolik let mrtvá. Chtějí o ní psát knihy, články, zajímá je všecko, co se týká našeho společného života. Jsem tím zdvořila, vždycky se snažím být zdvořila. Lidé mi už jdou na nervy. Telefon zapínám jenom, když chci sama někam volat. Ten čas tak strašně letí. Pořád mu nestačím. Narodila jsem se o dva dny později, než jsem měla. Tatínek vždycky říkal, že ty dva dny už nikdy nedohoním. Ještě jsme se s Gertrudou neznali, když Pablo maloval tenhle její portrét. Ten mi tu nechali. Seděla mu 80krát. 80krát k němu šla v těch svých sandálech přes celou Paříž. Z pahorku Montparnasse, kde bydlela, na pahorek Montmartre, kde bydlel Pablo, v hrozném baráku, který se jmenoval Bateau Lavoir. Kde to je, to dnes ví každé malé dítě, každý turista. Příšerná ratajna, činže nepatrná, žádné topení, ani vodovod. Bydleli tam sami umělci. Kdo taky jiný? Hora s horou se nesejde. Ale ty dvě hory se scházely 80krát. Na podzim, celou zimu a myslím, že ještě i na jaře. Ten Montmartre a ten Montparnasse.
Ti dva géniové se scházeli, Španěl a Američanka, a mluvili spolu lámanou franštinou. To byla jediná řeč, jakou se spolu mohli dorozumět. Dívali se na všechno stejně. To znamená jinak než všichni ostatní lidé. Picasso tvrdil, že se tak spřátelili proto, že ona pochází z nejrozvinutější země světa a on z nejzaostalejší. No já nevím. Proseděla na rozlámané židli několik set hodin a on seděl před ní na kuchyňské stoličce. Picasso nevěděl, že Gertruda přitom taky pracuje. Řekla si, že bude nejjednodušší napsat v hlavě portrét malíře, který maluje. A tak ten slovní portrét napsala. Každý ho dneska čte a cituje a umí ho nazpaměť. Já taky. Ten člověk, kterého někteří s jistotou následovali, byl okouzlující. Ten člověk, kterého někteří následovali, byl úžasně okouzlující. Picasso nevěděl, že ho Gertruda taky maluje. Byl při práci tak soustředěný, že nevnímal, co se kolem něho děje. Nedovolil Gertrudě, aby se na obraz podívala, ani skicu ji neukázal. Když mu seděla po 80. najednou zaklel. Španělsky, určitě zprostě. Pak namočil štětec do bílé barvy a zamaloval celý Gertrudin obličej. Zbyla jenom neforemná postava, kus opěradlo židle a účes. Gertruda měla dopal. Kvůli tomuhle nemusela šlapat tolik kilometrů a sedět tak dlouho na rozlámané židli. Přestal jsem tě vidět, řekl Pablo. Nastalo léto. Odjeli každý jinam. On do Španělska, kde jednou provždy skoncoval s modrým obdobím a s růžovým obdobím a s obdobím harlekínu. Začal dělat skici svého nejslavnějšího epochálního obrazu. Nazval ho Slečny z Avignonu. Celé léto mu vrtali hlavou. Ty podivné holky z Avignonu ani nikde jinde neviděl, ale brzy je měli vidět všichni na každém kroku. Picassových epigonů je víc než obrazu, které namaloval sám. Nesnáším epigony. Umělecké dílo může být zvláštní, nesrozumitelné, třeba i odporné, prosím. Ale musí být vymyšlené. Mně se teda kubismus moc nelíbil a nelíbí se mi dodnes. Ale to nevadí. Když se Pablo vrátil ze Španělska, přivezl pár krajinek, na kterých byly čtvercové chalupy, čtvercové vesnice, čtvercová pole, všechno v obdélnicích, krychlých čtvercích. Později, teda daleko, daleko později, když jsme poprvé letěli letadlem, podívala se Gertruda z okna a vykřikla: podívej, Alice, tam dole je kubismus. Pole, louky, všechno je to kubistické. Jak on to mohl vědět? Sám přece teprve nedávno poprvé letěl letadlem. A nebo se vznášel nad zemí vždycky? Kubisti se vyrojili jako houby po dešti. Když si přečetli Picassův portrét, co Gertruda napsala, řekli, že je to literární kubismus. Gertruda ten svůj portrét napsala ještě než Pablo vynalezl ty své kuby. Říkala jim to. Ale oni ji nechtěli poslouchat. Přitom ona jediná doopravdy věděla, co je to kubismus, věděla všechno a když něco nevěděla, tak mlčelo. Jenomže ona mlčela málo kdy. Tvrdila, že skutečná povaha člověka se projevuje v tom, že neustále opakuje stejná gesta, stejné věty, že prožívá stejná vzrušení, vyjadřuje to stejnými slovy a právě takhle všichni, že odhalují své nitro. Psala tím způsobem, že opakovala jednu větu, jeden význam mnohokrát, až se z toho člověku začala točit hlava a nakonec se vrátila k začátku.
obracela každou tu větu jako balvan. V tom spočíval její kubismus. Když se Pablo vrátil ze Španělska pod paží kubistické krajiny, vřítil se do svého ateliéru jako blázen, popadl štětec a během několika minut namaloval Gertrudin obličej na portrét, který měl na štaflích, a odnesl ho sem, do Rue de Fleury. Gertruda zalomila rukama. Ale takhle já přece vůbec nevypadám, Pablo. Ale budeš, řekl Picasso. A opravdu se to stalo. Čím byla starší, tím více podobala tomu portrétu. Některé obrazy vsáknou do zdi. Pořád jsou a najednou nejsou. Taky jsme takové měli, museli jsme odnášet na půdu. Lidi taky někdy vsáknou do zdi. Je to pořád lepší, než když změní osobnost. Vzpomínám si, jak jsme byli na výstavě Van Gogha a slyšeli jsme, jak jedna Američanka říká druhé. Řekla bych, že ty jeho portréty jsou moc zajímavé, jenomže já lidem nerozumím, ale ty jeho květiny, ty se mi ani trochu nelíbí, a květinám já rozumím. Já zase nejlíp rozumím vaření. Chci napsat kuchařku. Zatímco mě perou nakladatelé, otravují mě, chtějí, abych napsala přesně, kolik čeho do čeho dávám. Vařit se musí z hlavy. To je taky umění. Za války, za té první, ale za té druhé taky. Vlastně za té druhé ještě víc. Jsem často vařila z toho, co zrovna bylo. Jednou nebylo mléko. A tak jsem uvařila bramborovou kaši na červeném víně. Byla báječná a moc hezká. Gertruda mi říkala, že jsem taky umělkyně. Taky jsem založila nakladatelství. Vydala jsem 2 Gertrudiny knihy. Moc hezky. Každou ve zvláštní krabici, potažené květovanou látkou. Ale nejlepší jsem byla jako kuchařka. Gertruda říkala, že skoro tak dobrá jako Marie Lorenzenová. Gertruda si Marie úžasně cenila. Možná proto, že Marie žila s Apolinérem a Apolinéra si Gertruda nesmírně cenila. Marie chtěla držet krok s muži. Malovala málo, protože jí Apolinér zabíral příliš mnoho času. Bydlela s matkou. To byla dáma velice zbožná a taky úzkostlivě zachovávala dekorum. Neměla ráda ani Marijiny přátelé, ani štafle a barvy v bytě. Apolinér se musel do Marijina bytu plížit v noci a před svítáním zase utíkat. Bylo to hrozné, ale milovali se. Když Marijina matka umřela, vytratila se z jejich vztahu všechna romantičnost. Neměli žádné překážky a tak se časem přestali stýkat. Za nějakou dobu k nám Marie přišla v doprovodu hudebního skladatele Erika Satyho. Byl to docela hezký muž. Tenkrát vystavovali ženy své milence jako šperky, když získali něco nového. Chtěli, aby to viděl celý svět. Gertruda a já jsme své přátelství neskrývali, ale ani jsme ho nevystavovali. Byla to přece ještě hrozně puritánská doba. Královna Viktorie byla mrtvá teprve 8 let a její duch pořád ještě chránil dobré mravy v západní Evropě. Nebo aspoň vyžadoval, aby se zachovávalo dekorum. A tak jsme nikomu neříkali o tom, že jsme se spolu rozhodli strávit zbytek všech našich dní.
Paříži začal náš společný život v Rue de Fleury. Skoro každý večer jsme měli hosty. Někdy jsem vařila večeři, ale většinou jsem servírovala domácí cukrovinky a taky domácí likéry a domácí zavařeniny. Gertruda si mi hovořila a já jsem jim dávala najíst. Večer ve dne Gertruda psala a já pekla a vařila. Gertruda dlouhá léta pracovala na díle, které pojmenovala Jak vznikli Američané. Bylo toho skoro 1000 stránek. Ani dnes v té knize nerozumím všemu, přestože jsem ji přepisovala každou stránku několikrát. Ale chválila jsem ji. Chválila jsem všechno, co Gertruda napsala. Umělce je třeba chválit, jinak uvadne. V té době Gertruda sváděla těžký boj s dělícími znamenky. Vypověděla jim válku a vyhrála ji. Když se později nakladatelství Grafton Press v New Yorku rozhodlo tuhle knihu vydat, svedla svou poslední a rozhodující bitvu. Poslala jí korekturu, ona ji přečetla a poslala ji zpátky. Za týden se objevil nějaký mladý muž se stejnou korekturou. Poslali ho z Ameriky jen proto, aby na tu korekturu dohlédl a chtěl vědět, proč ji Gertruda poslala naspátek a neudělala do ní ani čárku. Ale já jsem ji přečetla, divila se Gertruda. Vždyť v tom textu nejsou žádné čárky, řekl nesměle mladý muž. Žádné vykřičníky, ani úvozovky, ani středníky. Je v něm hodně otázek, ale ani jediný otazník. Otazník pro mě vůbec nepřichází v úvahu, poučila ho Gertruda. Čtenář, který není na hlavu padlý, pozná přece tázací větu. Vykřičníky a středníky jsou přímo odporné. Tečky ano. Tečky můžou být. Mám ji ostatně docela ráda, protože tečka znamená konec. A všechno musí mít nějaký konec. Souhlasila byste, kdybych tam doplnil aspoň několik čárek? Zeptal se nesměle mladý muž z New Yorku. Díval se chvíli na Gertrudu, chvíli na mě. Nelíbil se mi. Začala jsem počítat vidličky a nože. Odešel znepořízenou, hrozně sklíčený, ale počet vidliček a nožů souhlasil. Ten večer mi řekla Gertruda, abych napsala do New Yorku, že přistoupí na jednu čárku. Ať prý si udělají, kde chtějí. Zželelo se mi toho chlapce, řekla. A pak nechci, aby si o mě mysleli, že jsem podivínka. Tak, teď si dám kávu. Vždycky jsme se báli pít kávu po večeři. Až teprve nám jedna Brazilka řekla, že v její vlasti vypije každý člověk, než si jde večer lehnout, velký šálek silné černé kávy, aby dobře spal. V tom je síla sugestce. Proboha, nedělej tečku za tou větou, řekla by Gertruda. Prožili jsme spolu 40 let. Dvě války. Kvůli té první jsme si koupili první auto. Říkali jsme mu teta Pavlína. Na počest Gertrudiny tety, která byla strašně solidní a nikdy nestrácela chladnokrevnost. Rozvážili jsme léky a dary amerického Červeného kříže, jezdili jsme po Paříži i na venkov, všude, kde byla americká armáda. Těsně před koncem války té první se objevil Guillaume Apollinaire s ovázanou hlavou. Byl raněný, dělali mu trepanaci lebky. Brzy potom umřel. Přišel nám to říct Pablo. Byl večer, na nebi visel německý cepelín. Gertruda řekla, že se musí jít projít na čerstvý vzduch. Mně se nechtělo. Bála jsem se těch příšerných cepelínů. No tak šli sami. K
Gertruda se vrátila pozdě v noci. Projela kolem nás dlouhá kolona děl pomalovaných ochrannými barvami, řekla. Pablo se rozplakal, když je viděl. Řekl, že je to naše dílo, že je to přece kubismus. To jsme vymysleli my. Druhý den bylo vyhlášeno příměří. Poválečná Paříž byla docela jiná než ta předtím, než ta předválečná, než ta naše. Přátelé se rozprchli. Pablo se oženil s Olgou, s tou tanečnicí z ruského baletu. Byla to hrozná měšťačka. A on začal hrát roli ideálního manžela. Apollinaire už byl mrtev. Na ulicích svítila každá třetí lampa. Ale bylo po válce. Výsledkem války je mír, říkávala Gertruda. A co může být výsledkem míru? Nová válka. Dělalo jí to starosti. Nikdo neměl peníze. Začali přijíždět noví Američané, mladí, s doporučujícími dopisy od starších Američanů. Utíkali před americkou prohibicí, před americkým pokrytectvím. Věřili, že ve městě, kde je na každém rohu lokál s čepovanými nápoji, že ve městě, kde žil Baudelaire, bude psaní nakažlivým řemeslem. Já jsem vždycky věřila, že jsou lidé, kteří jiným lidem přinášejí smůlu. Gertruda říkala, že jsem proti některým lidem zaujatá, ještě než je dobře poznám. A tak to bylo s Ernestem. Přišel k nám s mladou ženou a doporučujícím dopisem od Sherwooda Andersona. Řekl, že se jmenuje Hemingway, jeho žena se jmenovala Hedley. Tak zvláštní, měla jenom jméno. Ale jinak byla docela sympatická a hezká. Hemingway říkal, že byl na italské frontě, že byl raněný a že má v úmyslu stát se spisovatelem co nejdřív. Gertrudě se Hemingway zalíbil a řekla mu, aby k nám chodil. Mně se nelíbil. Nic se mi na něm nelíbilo, ani jeho chování, ani jeho vzezření. Ale postavu měl pěknou. Byl ramenatý a měl nádherné tmavé oči, široký úsměv a bílé zuby. Posadil se proti Gertrudě a hned se jí nechal okouzlit. Přisouval se k ní blíž a blíž, aby nepřišel o jediné její slovo. No, tak jsem si začala povídat s Hedley, aby náhodou nenapadlo plést se do hovoru těch dvou tvůrců, respektive jednoho tvůrce a jednoho budoucího autora bestselleru. Od toho dne k nám chodili často, až moc často. Hemingway nosil Gertrudě své básně, povídky, někdy dokonce i tu korespondenci, co posílal do těch svých novin. A ona mu dávala spoustu rad a pečlivě rozbírala každou jeho větu. Věnovala mu hodně času. Naštěstí přišlo léto a my jsme odjeli na jih. Ernest a Hedley se na nějakou dobu ubytovali v Pamploně. On tam objevil býčí zápasy a úplně se do nich zbláznil. To jen potvrzovalo, co jsem si o něm myslela. Pamplonu mi tak zošklivil tím svým líčením, že jsem se tam nikdy nevypravila. Na podzim začala Gertruda v Paříži Ernesta přemlouvat, aby nechal novinařiny a vážně se pustil do psaní. Když to neuděláš teď hned, vtloukala mu do hlavy, nikdy se nenaučíš vidět věci takové, jaké jsou. Budeš vidět jedině slova. A s tím se daleko nedostaneš. Jednou
dopoledne k nám přišel hrozně sklíčený, proseděl u nás celý den, zůstal na oběd, na svačinu a na večeři. Měl vždycky úžasnou chuť k jídlu a dovedl dobré jídlo ocenit. To jediné se mi na něm líbilo. Až teprve pozdě večer se nám svěřil, že Hedli je těhotná a že on nemá nejmenší chuť se stát otcem. To bylo skutečně nepříjemné. Nalila jsem mu koňák a snažili jsme se ho nějak utěšit, ale všechno bylo marné. Odešel domů zamračený jako noc. Krátce na to odjeli do Ameriky, kde měl Hemingway pracovat a šetřit peníze a potom se vrátit do Paříže a už se úplně věnovat literatuře. 10. října 1923 jsme dostali telegram, že se jim narodil syn. Dali mu jméno John Hedley Nicanor. Chudák dítě, řekla jsem si, když jsem se dozvěděla, že Nicanor je jméno slavného španělského toreadora. A taky jsem ho litovala právě. Je to sice k nevíře, ale ten nešťastný Ernest byl zamilovaný do Gertrudy. Ale sám si to asi neuvědomoval. Mně to ovšem bylo jasné. Viděla jsem mu to na očích. Poznala jsem to po způsobu, jak se k ní sklánil. Ani se mi na to nechce myslet. Sotva se Hemingway vrátil do Paříže, začal pracovat na své osobnosti. Hodně pil a začal tak nějak divně chodit. Převaloval se z jedné nohy na druhou jako nosič. Vypínal hruď, užíval silná slova. Jenže to já nikdy neměla ráda. Gertruda taky ne, ale jemu to promíjela. Dokud byli přáteli, tolerovala mu všechno. Ale potom vůbec nic. Ernest v tu dobu objevil sex. Ty záležitosti ho fascinovaly. Mluvil o nich s Gertrudou celé hodiny. Já se vždycky vytratila do kuchyně. Bože, co já tenkrát napekla cukroví. Gertruda se zdála být spokojená s jeho novými zájmy. Chtěla, aby přestal neustále vzpomínat na dětství a na válku. To byla jeho oblíbená témata. Války, ukrutnosti, dětství, boj s přírodou, skvělí muži, kteří umírali mladí náhlou smrtí. Ve formě monologu jako v opeře. Ten člověk neměl o jiných lidech ani ponětí. Vůbec netušil, že žena může milovat ženu. Muž může. Když byl v Americe, napsala mu Gertruda dopis. Pokoušela se mu jemně vysvětlit, jak to s námi je. S ní a se mnou. Ale on vůbec nic nepochopil. Začala jsem Gertrudě říkat, co si o něm myslím. Jenže ona se smála, tvrdila, že na něj žárlím. Když přišel, mlčela jsem, odcházela jsem ze salonu. Začali se scházet ve městě. Ale najednou to jejich přátelství skončilo. Už se nescházeli v kavárnách, přestal k nám chodit. A já se nikdy nedozvěděla kvůli čemu. Lidé to vysvětlovali různě. Někteří říkali, že se urazil, protože prý mu Gertruda řekla, když si přečetla nějakou jeho povídku nebo možná román, nevím, že úryvkovité poznámky nejsou žádná literatura. Ale jiní tvrdili, že se jí omrzel, protože pořád mluvil o sobě. A ona jemu taky, protože taky pořád mluvila o sobě. Mně to bylo úplně jedno.
Jen jsem tiše doufala, že příčinou jejich rozchodu jsem já. Gertruda jako obvykle zapomněla, že Hemingway vůbec existuje, přestože o něm jiní lidé pořád mluvili. Každou chvíli vyšel nějaký jeho nový román v novinách a v časopisech. Bylo plno jeho fotografií, jeho a těch jeho dalších manželek, jeho a velkých zvířat, která ulovil, jeho a nových slavných toreadorů. Dbal na autoreklamu jako málo který spisovatel před ním. Po něm se tomu naučili další. Když spáchal sebevraždu, Gertruda už nežila. Každý život končí na hřbitově. Člověka nesmí rozlítostňovat ani cizí smrt, ani vlastní. Jde o to, aby si pro smrt zvolil správný okamžik. Smrt je věc příliš vážná, než aby člověk ponechával náhodě. Ernest se zachoval správně. Tomu musím přiznat. Zvolil si způsob i hodinu smrti. Gertruda to vlastně udělala taky. Růže na stolku už povadla. Musím si tak koupit novou. Růže? Jak to vlastně bylo s tou růží? V jedné Gertrudině básni jsem našla takovouhle větu. Růže je růže, je růže, je růže. Začalo mi to bloudit v hlavě. Rytmus té věty mě začal pronásledovat, ale zároveň byl konejšivý. Gertruda mi dovolila, abych ten verš dala natisknout do kruhu na náš dopisní papír. Vyšívala jsem ho na ubrousky, na ručníky, na kapesníky, všude možně. Jsem na to pyšná. Ta růže, která je růží, se stala pro Gertrudu poznávacím znamením. Byla to lepší reklama než všechny Hemingwayovy rozhovory pro noviny. Ta růže, co je růží, se stala literárním heslem, znamením vypáleným do tvorby jedné celé epochy. Přinesla Gertrudě štěstí, jí i mně. Štěstí jsme přece měli jedno. Jedno štěstí pro dvě. Po první světové válce se Gertruda s vervou pustila do práce. Psala celé noci, vstávala pozdě, nesnídala, chodila se psem na procházku, cestou si povídala s domovnicemi, hokynáři, chodci. Psala hodně, hodně, o mně i pro mě. Spoustu milostných veršů, zakamuflovaných tak, že je dodnes nikdo nedešifroval. Psala o knoflíčcích, císařích, krávách, krajkách. Každé to slovo něco znamená jedině pro mě. Říkala, píšu v 8 různých rovinách a i lidé mě nejbližší dokážou pochopit na nejvýš 3, 4. Každou věc, kterou právě napsala, mi musela hned přečíst. Vzpomínám si, jak jsem jednou zrovna byla v kuchyni. Dělala jsem piškotové těsto. Šlehala jsem bílky. Ve dveřích se objevila Gertruda a začala mi číst svou novou báseň.
Jsem uvytržení nad svou milou, jsem uvytržení nad její krásou, jsem uvytržení nad její dokonalostí. Hned jsem si domyslela, že je to o mně, ale nemohla jsem přestat šlehat bílky. Jsem uvytržení nad jejím půvabem, jsem uvytržení nad její prozíravostí, jsem uvytržení nad jejím veselím, jsem uvytržení nad její bystrostí, jsem uvytržení nad její jemností, jsem uvytržení nad její štědrostí, jsem uvytržení nad... Gertruda se odmlčela. To byl konec básně. Přestala jsem šlehat bílky. S nich už byl tuhý. Gertruda se zeptala, kolik bílku jsem tam dala? 8. Gertruda byla nadšená, že její báseň tak ideálně odpovídala sněhu ušlehanému z 8 bílků. S Gertrudiným psaním to bylo tak. Dokud nebyla známa, prohlašovali znalci, že absolutně nerozumějí tomu, co píše, že je to ošklivé. Ale potom, když vydala ten můj vlastní životopis, když se proslavila, tak najednou všichni křičeli, že píše báječně. Srozumitelně zrovna ne, ale báječně, originálně, nesmírně zajímavě. Zvlášť potom, když Edmund Wilson, největší americký literární znalec, když Wilson napsal. Říká se, že to, co píše Gertruda Steinová, je nesmysl. Ale nejprve by bylo třeba definovat, co je to vlastně smysl. Tak někdy uvažuju o tom, jestli se někdo někdy nechal nachytat na ten titul. Vlastní životopis Alice B. Toklasové. Byli jsme tenkrát na venkově, na našem letním bytě. Zůstali jsme tam ten rok déle než jindy, když byl tak nádherný říjen a ještě začátek listopadu. Fakt je, že podzim byl tenkrát neobyčejně krásný. Výjimečně jsme neměli žádné hosty. Gertruda se nudila a z té nudy začala psát knihu. Zpočátku ji chtěla nazvat 25 let života s géniem, tedy mého života s ní samozřejmě, ale tenhle titul se mi rozmluvila a dobře jsem udělala. A požádala jsem ji, aby psala můj životopis normálním jazykem, tak jako bych to psala já, teda kdybych to uměla. A aby do textu udělala aspoň minimální množství dělicích znamének, tak by to mohlo lidi zaujmout. Dokonce by se to mohlo stát bestsellerem. Aspoň bychom dostali nějaké peníze. Nechtěla o tom ani slyšet. Ale jednoho dne si sedla a začala psát. A napsala to, co napsala za 6 neděl. Za tu dobu jsem já zavařila přes 100 sklenic kompotu a zeleniny, kila zavařeniny a hory kandovaného ovoce. S tím vším a s rukopisem jsme se vrátili do Paříže. Dá se říct, že to bylo plodné léto. Když jsem tu knihu začala přepisovat na stroji, bylo mi jasné, že se na nás spousta lidí urazí, na Gertrudu a na mě. Ernest teda určitě. George Braque taky. Napsala o něm, že napodobuje Picassa. Matisse. Protože o jeho ženě napsala, že má koňskou tvář. Ale neříkala jsem nic. Když to bude skandál, aspoň se bude kniha víc prodávat. Už jsem měla pokrk starosti, jak vyjdeme z penězi. Skandál se dostavil. Peníze taky i sláva. Vlastní životopis Alice B. Toklasové vydalo moc dobré americké nakladatelství. A když nám přišla záloha, koupila Gertruda novou Fordku a pro našeho pudla objednala v jednom z nejdražších pařížských obchodů u Hermese krásný kabátek a dva obojky se stříbrnými cvočky. Dokud existovala kniha jenom v angličtině, byl klid. Jen Hemingway zřejmě četl, protože poslal Gertrudě svůj nový román. Bylo to, myslím,
smrt odpoledne. Se sprostým věnováním. Děvka je děvka, je děvka. Napsal do kruhu na vnitřek obálky. To bych dneska mohla prodat pěkně draho, ale nechce se mi to hledat v knihovně. Už jsem unavená. Hrozně unavená. Velký poprask vypukl až teprve, když vyšlo francouzské vydání vlastního životopisu. Francouzi ani Španělé totiž nečtou v cizích řečech. Vlastně asi vůbec nečtou, pokud nemusejí. A tak jsme jednou ranou přišli o spoustu přátel a známých. Ale to nic. Začali jsme za to být zváni do skutečných pařížských salonů na nádherné bankety. Strašně nudné. Chodili jsme tam. Gertruda říkala, že je vždycky ochotná jít kamkoliv. A jednou i do pekla. Přišla sláva. Pozvali nás do Ameriky. Dostalo se nám takového přivítání, jako kdybychom poprvé přeletěli Atlantik. Takovou popularitu měli tenkrát jenom filmové hvězdy, hráči baseballu a gangstři. No a Gertruda. Teď možná začnou lidi číst moje opravdové knihy, říkávala. Nevím, jestli je začali číst, ale nakladatelé je začali vydávat, to je fakt, jednu za druhou. A Gertruda Steinová byla oficiálně prohlášena za génia. Byli jsme v Americe dvakrát. Gertruda přednášela na univerzitách. Mladí lidé ji rozuměli. Ti mladí lidé, kteří měli co nevidět, zase umírat na evropských frontách. Gertruda celý život neměla ráda Němce, i když o tom skoro vůbec nemluvila. Když jsme za té druhé světové války, ještě strašnější, než byla ta první, bydleli ve vesničce Kilo, řekla Gertruda jednou pozdě večer při světle karbidové lampy. Válka nás utvrdila v našich nenávistech. Peníze jsme měli v Americe. A tak jsme museli prodat jeden ze dvou obrazů, které jsme si přivezli z Paříže. Cézanův portrét jeho ženy. Jíme paní Cézanovou, naříkala občas Gertruda. Ale jedla. Osvobodili nás američtí vojáci, vlastně američtí důstojníci. Jeden z nich nám řekl, že Scott Fitzgerald umřel na samém začátku války, že Thornton Wider je živ a zdráv a že slouží v armádě někde v Německu, že se Hemingway znovu oženil. No a vrátili jsme se do Paříže. Našli jsme byt hrozně špinavý, obrazy sundané ze zdí a připravené k odvozu. Rychle jsem uklidila a život se zase rozběhl stejně jako předtím. Ale ne na dlouho. Ne na dlouho. Na jaře onemocněla. V červnu už byla hrozně slabá, hubla, nemohla jíst. Vařila se mi, co měla nejradši. Bylo hrozně těžké sehnat kus dobrého masa nebo čerstvou rybu. Odvezli ji do nemocnice v Neji. Vyšetřili, ale nechtěli operovat. Dala si zavolat jednoho mladého chirurga a žádala, aby ji operoval. Věděla, že operaci nepřežije. Byla klidná, měla jistotu. Zvolila si rychlou smrt místo dlouhého umírání. Z narkózy už se vlastně neprobrala. Umřela 27. července 1946 o 6:30 večer. Byla jsem u ní. Vždycky jsem doufala, že odejdeme spolu, třeba při automobilové nehodě, při zemětřesení, pod lavinou, nevím, na co jsem spoléhala. Nedovedla jsem si představit život bez ní.
A měla jsem pravdu. Pochovali jsme ji na hřbitově v Père Lachaise. V jejím hrobě je místo i pro mě. Všechno už jsem zařídila. Umřela právě včas. Všechno, co se mělo stát v umění 20. století, událo se do vypuknutí druhé světové války. Co přišlo potom? Sartre? Ze všech amerických spisovatelů se dneska cení nejvíc Dos Passos. Takový nevkus. Napsal prý několik dobrých divadelních her. Nevím, já do divadla nechodím nač taky. Francouzi píšou hry instinktem, asi tak, jako Američani hrají chess. François Saganová. Taková vulgárnost. Truman Capote. Sexuální život jeho hrdinu mě ukrutně nudí. Největší strach mám z těch knížek, které brzy začnou vycházet o Gertrudě. O Gertrudě a o mně. O Gertrudě a její sbírce obrazů. Nikdo už nebude číst její knihy. Všichni budou číst knihy o ní. Ti pode mnou začali klepat koberce na balkóně. Asi už bude ráno. Proč Francouzi neuznávají vysavače? Protože plácačka je lacinější a nespotřebuje elektrický proud. Dneska myslím pondělí. Den bez novin. To já nemám ráda. Nečtu noviny každý den, ale chci je mít. Proč je ve Francii všechno tak hrozně složité? Proč je všechno tak hrozně složité od té doby, co jsem zůstala sama? Skončila další noc. Půjdu se vykoupat. Pak půjdu nakoupit a začnu vařit oběd a koupím čerstvou růži. Pro ní. Protože pro ní byla růže růží. Růží.